Vítáme vás u sledování dalšího sportovního dokumentu. Opět po roce, 2. srpnovou sobotu, přesně 11. srpna 2012, přivítala Mladá Vožice účastníky, tentokrát jubilejního, již 10. ročníku Vožického maratonu. Pořadatelé se po zkušenostech z minulých let rozhodli hned pro několik změn. Tou nejzásadnější bylo sloučení dětských závodů a maratonu do jediného dne. Dopoledne, přesněji od 10 hodin, patřila Zámecká zahrada cyklistickému potěru ve věku od 3 let. Přes 50 dětí, počínaje těmi nejmenšími, na odstrkovadlech, až po již zapálené 12leté cyklisty, si vyzkoušelo své umění v cílovém labirintu. Zázemí závodu poskytla Zámecká zahrada. I letos byl závod zařazen do táborského seriálu Apex Bike MTB Liga, jehož součástí byly i Chýnovský maraton, Strážická šlapka, Suroměřický triatlon nebo cross country závod v Jistebnici. Start vlastního maratonu byl přesunut na 14. hodinu, ale už kolem 11. se začali prezentovat první borci. Bohužel tento ročník seriálu byl poslední, protože se pořadatelé rozhodli pro nedostatek finančních prostředků již další pokračování neorganizovat. A to je určitě velká škoda. Na start se nakonec postavilo úctyhodných 254 cyklistů, kteří tak utvořili nový rekord v počtu účastníků Vožického maratonu. Bezesporu největší hvězdou ve startovním poli se stal jistebnický Ivan Rybařík. Pro pořadatele znamenala jeho účast velkou čest, kdo by nechtěl mít na startu vítěze náročného australského závodu s příznačným názvem Crocodile Trophy. Nyní nebude od věci si v krátkosti připomenout začátky Vožického maratonu, které sahají do roku 2003. V tomto roce ještě před založením Vožického cyklistického klubu uspořádala parta nadšenců cykloturistický závod pro širokou veřejnost. Tehdy měřil 35 km a trasa vedla z Mladé Vožice přes Rodnou do Hartvíkova, pokračovala dál na Domamyšl a Bradáčov. Náročnější část potom zavedla účastníky terénem přes Horní Kouty do Radvánova, Janova a zpět do Mladé Vožice. Na startu premiérového závodu se sešlo 68 odvážlivců. Filmová upoutávka pochází z roku 2006, kdy se jen tento závod naposledy pod původním názvem Kozofrtská 35. Ale pojďme se vrátit zpět k Vožickému maratonu. Do první řady se vedle již zmíněného Ivana Rybaříka postavili borci reprezentující pořadatelský cyklistický klub Radek Koblic, Filip Aron, Vašek Štoček, Kuba Semrád nebo Tomáš Nenfus. Nesměli zde chybět ani Martin Janů nebo Honza Janura. To už se pomalu, ale jistě schylovalo k samotnému startu. Když konečně přesně ve 14 hodin zazněl startovní výstřel, rozpoutal se hned soukající sirénou boj opozice. Těsně za kapotou hasičské Tatry výjížděli na žhavení závodníci na Mladovožické náměstí. Málo kdy přijede na křižovatku před Řemíčovem celé startovní pole pohromadě. První 2 kilometry silničního úseku spolehlivě poslouží k dokonalému roztrhání pestrobarevného hada cyklistů. Je to obrovská výhoda před nájezdem do terénu, který následuje po dalších 200 metrech ještě před Řemíčovskou hodkou. Pod Kuchyňkami se nachází záludné místo, kde v předešlých ročnících došlo k nejednomu nepříjemnému pádu.
Tentokrát proběhlo vše v naprostém pořádku a můžeme pokračovat dál směrem na Řemíčovské výlevy. Tady byla po celkem náročném stoupání lesním úsekem ukryta vrchařská prémie. Na ní vítězně dojel Ivan Rybařík. V cíli mu bude předána sladká odměna, sklenice pravého domácího medu, kterou pravidelně věnuje velký příznivec cyklistiky pan Ladislav Janů. Šlapej! A závod pokračuje dál. Těsně před průjezdem Hlasivem doslova dýchá na zadní kola motorizovaným předjezdcům suverénní pokořitel australských tratí. Ivana Rybaříka už v podstatě pronásledují pouze Martin Janů a Vojtěch Papež. Oba reprezentují cyklotým Valenta. Z domácích borců se v popředí drží Radek Koblic a Filip Aron. Kdo jede? Touto pasáží projíždí závodníci nově. Změnu trasy v lesních úsecích mezi Rašovicemi a Hlasivem si vyžádalo nepochopení ze strany pracovníků Lesů České republiky. To byla velká škoda, protože závod byl touto změnou ochuzen o celou řadu velmi pěkných technických lesních pasáží, včetně obtížného nejprudšího stoupání. Už v těchto chvílích bylo patrné z výrazu obličeje Tomáše Renfuse, že není úplně spokojen se svým výkonem. Tomu určitě napomohlo i neúspěšné předání bidonu s pitím. Ale je to náš vodice, jedem! Ale hlídni si ho. Při přejezdu hlavní silnice v Dolních Hrachovicích borci s výjimkou domácích ani netuší, že na ně v dalších chvílích čeká několik kilometrů dlouhé stoupání přes Horní Hrachovice až do Mostku. Za potlesku a povzbuzování diváků projíždí špička závodu. V přední polovině startovního pole se neustále závodí a nastupuje k únikům. Naopak druhá polovina již projíždí volně a bez zbytečného riskování.
Právě při průjezdu těmito místy nemůžeme opomenout zdůraznit význam neocenitelné pomoci členů Mladovožického sboru dobrovolných hasičů, kteří se stali nedílnou součástí velké skupiny pořadatelů již v samotných počátcích Vožického maratonu. Chvilku tam budete mít zase jedno samočístího. My vás tady zabavujeme. 19 jede. Po sjezdu na louce k rybníku v Krchově Lomné čeká na již značně unavené borce zdolání posledního z dnešních četných stoupání, které zavede závodníky přes Radvánov k Hadí hoře. Z těchto míst potom následuje oblíbený bajkový sjezd kolem Oustřihovské kapličky až do Janova. To se už konečně blíží Mladá Vožice. Poslední necelé 3 kilometry vedou podél potoka a několika rybníků až k cíli v Zámecké zahradě. V Zámecké zahradě byl těsně před stanovištěm rozhodčích vybudován zpomalovací labyrint. Tady si mohli diváci zblízka a v poklidu prohlédnout závodníky nebo povzbudit kamarády, kteří ještě dojížděli do cíle. Efektní průjezd předvedl hlavně Kuba Semrád a Filip Aron.
Naopak, kdo dnes nebude po dojezdu úplně spokojen, je Tomáš Renfus, kterému závod nevyšel podle představ. Několik posledních metrů vysloveně protrpěl Libor Vnouček, kterého trápily křeče a závěrečný úsek se mu zdál přímo nekonečný.